To je tam cáka, no to je ta lepenka, no, jasný. Ty vole, těch tady takových aut, ty vole, oni se tam nedostanou, oni mají jenom tenhle židlík, ty vole, nebo co. Chlapci mají hoňku teďko, ty vole, aby to hlídali na místě, ty vole. To jo, teda, tam by to neskočilo, ty vole. No tak to jsou totální prdely, vole. Jsou totální prdely. S tím nic neuděláš. Ne, pánové, to je celý barak tohle. Šli to Pavlovi. Je to nějak snad Pavlovi? No nevím, můžu nějakou. Jo, chlapče, ty vole. To tak moře, kdyby tam byli, ale jinak... Tam je to trochu ze zhora, ale to je jak když nic. Ale to je totální. Teď už to není malý. Ale další jednotka, ty vole. Z Kolína, ty vole, Péťo. To není z Kolína, ty vole. Tady je strašně hasičák. Tady se nedá dejchat, protože to jsou zadýmy. No. Martine, ty dělal kurz. Ale jak je vypaštěný, ty že mu stojí stánek, vole. No musí ji ohlídat, aby se nerozlezla, veď, nechat jí vyhořet, tyhle. Píku, a tam je za budovu zatím. Zatím nevím, co je za masoprofitem. Tam nějaký firmy tam jsou, ale nevím jaký, tyhle. Tohle nechají vyhořet, tu lepenku. To asi jo, to musí jenom tak ohlídat, veď, a nechat to sklidnit, tyhle. Takže tohle neuhlasí. Ale ty auta tady si nikam nedostanou. No, my už tam nejdeme k tomu, to ne. Ohrožení života. Ohrožení života. Ale to je masakr, čím dál tím větší, bo já tam... Ale pojďte tady tudy, kucí. Tady uvidíš větší hovna, tady je samý čmoudík, tyhle. Ty vole, ale jak se to rozhořelo, ty vole, vej, to bylo nenápadný. To cítíš, to je ta lepenka, vej, ta střešní krytina, no. Ale se to odevřelo, se tam to je těma proudnicema, to je tady, když tam To viděl ten proud té vody proti tomu, té velikosti toho ohně, víš, tyjo, to je nic, no. Hlavně, až přestane hořet ta lepenka, tak to bude dobrý, jo, protože tu neuhasíš. No, jasný, to nemáš nárok. Ale dřevo uhasí. Nevidí, do čeho stříkat. No, právě. Ale jo, trošku se zasypalo, no. Tam v tom kouři stojí, prostě nic nevidějí. No. Ale teď nás to veme. Tohle jsem neviděl. Já taky ještě ne. To je teda maso.
To je maso. To je maso. Ale ty, jak to ono to vždycky vybuchne, to vypadá, když jsem přitěl benzín. No, Hele, jak to hoří tamhle, teď vedle nich, jo. já jsem takhle hasil v Chorvatsku Uldánové taky, no a to opravdu, jak tam lítal s kýblem a to, ale to tam na to vylil a ono to začalo hodit ještě víc. Jasně, no. Jak Ta voda tomu pomohla, jak se odpadila. No, jak se odjel kyslík vodík, No, ty vole. No, pěnou. Ale tohle pomohlo koukat. Jo. Hej. Už ji cítím v cítě, tu pěnu. To je jenom takové magické. To hodí. To je všechno prdeli, to je